No, ty ještě večer, ty tajný svátku, co to myslíš na památku? Hospodáři, ještě do kruka, to je co ještě, kolotný, česenku, jaký a chud došel. Obozem, kdo se postí, o večeře, o patoušky, na to, kdo se postí. Pestí! A teď se těšíme na Radku. Umí vytáhnout. Děkuju ti. No, tak ještě. Tak, děkuju ti za kočárek, za panenku, za knížku, ano, o koučový každý dárek. Děkuju ti, Ježíšku. Hezký! Děkuji za pozvání, jsem tady mezi vámi ráda. A my děkujeme.